Dobrý den, paní dramaturgie. Tak mě tady máte. Třeštík. Třeštík. Dobrý den. No, jak jsem vám posílal ten báječný seriál Rozvod po moravsku. Ale pane Třeštíku, jistě jsme vám psali. Víte, přišel jste tak nečekaně, já teď momentálně... Víte, že podle toho dopisu jsem si vás představoval mnohem starší? No a koukejme, paní dramaturgie, taková mladinka, hezouka a brejle, no, to máte asi na čtení, vidíte? Ano. Podívejte, co nám ta obrazovka všechno zatajuje, no. Tak vám to nesu. Ale pane Třeštíku, prosím vás... No to je námět jako víno. A víno mám taky. Z Moravy, z Moravy. Prosím vás, pane Třeštíku, a skleničky to... samozřejmě jsou tady po ruce. A ví vrtečka na nožičku, jak se říká, správný muž má mít nůž. Ono se to rýmuje, podívejte. Možná, že by se z toho dala udělat i nějaká písnička, co? No, já bych vás ráda upozornila, pane Třeštíku, prosím vás. Mě neděkujte, já jsem pyrotechnik, mě se neděkuje. Ale víte, řeknu vám, paní dramaturgie, někdy, jo, když to zmáčknu, jo, tak vám ve mně vznikne takový zvláštní vzryv, víte, takový přetlak, jo, takový tvůrčí fantazie, že já musím hned se vrhnout na papír a píšu jinak, já bych snad prasknul. Ano, prosím vás, já bych vás velice ráda tak jenom upozornila. Na zdraví, ať nám nevyskne jinkost. No, tohle mi sem vůbec nenoste, já nepiju. Vůbec. Tak to budu pít sám, no. Pane Třeštíku, pokud jde o ten váš námět, jistě jsme vám psali. Ano. Tak na téma rozvodovosti, my tady máme námětů asi tak 300. Ano, tak to jsem pochopil, paní dramaturgie, taky jsem to okamžitě přepracoval. Podívejte se, tady to mám. Námět na 13-dílný seriál Ticho před výbuchem. Pš, bomba. Paní dramaturgie, to... Ale samozřejmě já na tom netrvám, to je pracovní název, to se taky klidně může jmenovat třeba Ticho po výbuchu. Nebo jenom před výbuchem, a nebo jenom Ticho. Ticho. Jo, Ticho. Jo, co říkáte, to já nechám klidně na vás. Podívejte se, tady jsem vám přines na ukázku prvních 10 dílů, jo. Další 3 mám v tušce, jo. A kdybyste na tom trvala, tak já napíšu klidně 14. Víte, jako kvůli tomu nešťastnému číslu 13, kdyby někdo byl náhodou pověrčivý. Prosím vás, to jste neměl psát. Dokud není schválený námět, tak... Ale já vždycky pracuju úplně... v předstihu, prosím. Jo, a taky si všimněte, už to tam nebude jenom o těch rozvodech. Ty rozvody teď jsou jaksi v pozadí těch výbuchů, víte? Bude to takový širší záběr na problematiku veselé party bouchařů, jo? Bouchaři, my si tak rozvrněme si sebou říkáme, víte, prostě seriál o pyrotechnicích, no. To tady ještě nebylo, víte, co? Ne, no, nerada bych vás zklamala, ale když vezmu jenom seriály věnované různým profesím, víte, tak těch tady máme, no, dokonce tisíciletí jsme zásobeni. Takže kdybyste souhlasil s tím, že to necháme až na druhé... Čtvrtletí. Tisíciletí. No? Ale mohl by to být zrovna první kvartál, co říkáte? No ale víte, možnost by tady byla, kdybyste tohle všechno přepracoval na animované večerníčky, tak by byla naděje koncem 90. let. Nic neříkejte, vy mi snad čtete myšlenky, nebo co? Podívejte, tady to mám. Příhody rozbušky Třaskalky. A což takhle z toho udělat krátký animovaný film? Co říkáte? Film. Nabitý jako gegy, víte? No tak já vás do toho nechci nutit, ale film má pochopitelně větší univerzální použití, víte? Festivaly, ceny, no a autor je slavný přes noc. To není pravda, vy jste se snad koukala. Že, no podívejte, tady to je, tady, jo? Nám jedna animovaný film, pracovní název, 3, 2, 1, bum. 3, 2, 1, bum, jo? Ale může to být pro děti, pro dospělí, jak no, se vám to bude hodit? Ano, ano, ale to je velmi křehká věc, víte? To by asi chtělo dobrého výtvarníka, co říkáte? Takže bychom to zatím nechali uležet, než najdeme toho výtvarníka, no. Víte? No, ale tak
ten nápad s tím výbuchem je výborný skutečně. A hned použitelný. Že jo? Třeba jako reklama na krém Nivea. Co říkáte? No to snad už není pravda. Vy nejste dramaturgie, vy jste Sibyla. Podívejte, tady to je. Tady to je. A koukejte, já jsem to zkusmo hned rozkreslil, ano. Podívejte, tady, jo? To, tak to je výbuch, jo? Tady ticho. Ano. Ano? Tady ten bílej list taky ještě ticho. Ano. A do toho ticha tady se vkutálí víčko s nápisem Nivea. Ano. Jo? A tady, dívejte se, tady už tvář začouzená toho pyrotechnika a tady, koukejte se, tady, jo? Dávejte pozor. Detail dívčího prstíku, jak rozmazává po té tváři. Ano, ano, ten dobře, krém, jo? Tak nám to tady všechno nechejte, my se poradíme a pak vám napíšeme, ano? Ano. Ale prosím vás, vy sám už nic nepište. My si to musíme taky všechno přečíst. No samozřejmě, jen si čtěte, to si počtete, uvidíte. Víte, já vás stejně obdivuji. No co vy musíte všechno přečíst, vidíte? Ano. Vy tady toho máte hory všude. No. A ty lidi si nedají pokoj a píšou, píšou, že? No. Co? Ano. Kde na to berou čas, mě řekněte? No víte. Já bych na to moc nedal, že to píšou někdy v pracovní době, víte? No, no, no. No, takže abych vás nezdržoval. Koukám, že ty tašky mám najednou nějaký lehký. Do toho by se mi možná vešel i ten honorář, co? Kdy to tady vyplácejí? Až po výbuchu, pane Třeštinku. Až po výbuchu.